Piráti podlehli ve 20. kole Tipsport Extraligy Bílým Tigrům z Liberce 3-4 po prodloužení. Po krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Filipa Pešána. My jsme opět vstoupili do utkání výborně, myslím, že jsme možná o dva, možná o tři góly měli tu třetinu vyhrát, paradoxně jsme ji o dva góly prohráli. Jsem rád, že jsme nesložili zbraně, ve druhé třetině jsme přidali ještě trošičku, hra se vyrovnala, protože Chomutov dostal trošku křídla po tom vedení po první třetině a hra se vyrovnala, ale byli jsme poctiví a šli jsme krok za krokem si pro vedení v tom závěru utkání. Pak nesmyslný vyloučení a potrestaná přesilovka soupeře nás poslala do prodloužení, ve kterém paradoxně hrál jeden tým na ledě a to byl Chomutov a my jsme zase paradoxně v tom jejich tlaku ujeli a dali jsme šťastný gól. Myslím si, že zaslouženě jsme byli v obod možná i o víc lepší. Děkuji a nyní domácí trenér Jan Šťastný. Tak my jsme museli trošku reagovat před utkáním, protože ke zraněnému Láďovi Ružičkovi vlastně přibyl ještě Kuba Sklenář a bohužel z začátku utkání, kdy se nám zranil Mára Tomica, tak samozřejmě to pro nás v tuhle chvíli je obrovská komplikace, protože my vlastně nemáme kam šáhnout a vytáhli jsme, myslíme si, kluky z Kadaně, který to dneska odmakali, odbojovali, ale bohužel nesplňují ty aspekty úplně těch extraligových parametrů. Zatím musím říct, že to utkání se pro nás nevyvíjelo dobře, Liberec po nás šel a jenom díky Štěpánovi Lukešovi a štěstí jsme hned neinkasovali. Je pravda, že pak jsme se z toho vymanili, vedli jsme 2-0, měli jsme to výborně rozehraný a jen škoda, že jsme opět se dostali do oslabení 5-3 a tím jsme trošku nakopli Liberec, který samozřejmě hrál výborně, bruslil, dělalo nám to problém a pomalinku jsme začali tahat za krátký konec, i když kluci bojovali a nelze jim jakoby nic vytknout. Samozřejmě už jsme mysleli, že to utkání je ztracený tím, když Dominik Lakatoš dal gól na 3-2, ale silou vůle a toho charakteru mužstva jsme vlastně riskli, odvolali jsme brankaře, dali jsme góla a ten bod byl pro nás tu dobu úžasný. Chtěli jsme i druhý, ale bohužel, jak řekl kolega, měli jsme tam šance, udělali jsme chybu, nebo respektive nedorozumění mezi brankařem a obráncem a Liberec asi zaslouženě dneska bere dva body, ale říkám, my našim hráčům nemáme co vytknout.